Vizuální efekty, triky a obří projekce za hlavami operních pěvců. Faust a Markétka je ve světě opery něco jako Jurský park ve světě filmu. Převratná akční show, na kterou se divák kouká s pusou otevřenou úžasem. A stejně tak se na toto dílo poprvé dívali i účinkující. Je to interaktivní v tom smyslu, že máme mikrofony, které říkají lidem kolem, kde se přesně na place nacházíme, a jisté vizuální efekty se tak řídí přesně podle naší pozice. Režisér Robert Lepage už delší dobu funguje ve slavném souboru Cirque du Soleil a tak je jasné, kde se v jeho hlavě vylíhly podobné nápady. Pro nás je to prostě výzva, která mění náš pohled na to, co je to hraní a zpívání na jevišti. A díky tomuto dílku se mění i pohled na operní umění. Už se nemusí mluvit jen o pastvě pro uši, ale na své si přijdou i oči. A to víc než dost.